Tak ještě než spustíme prezentaci, tak my se vám možná představíme ještě jednou a řekneme, proč vlastně o tom mluvíme právě my. Tak jak bylo zmíněno, tak já se jmenuji Josef Havel, jsem z MPSV, ale jsem z projektu Podpora sociálního bydlení, který tady dneska už byl zmíněný, například Bárou Špicarovou Staškou dopoledne. Ten projekt je vlastně třetí v řadě systémový, nebo druhý v řadě systémový projekt MPSV, který se zaměřoval na podporu sociálního bydlení a oba dva ty projekty už od roku 2016 sbíraly vlastně nějaké informace od realizátorů o tom, jak lze vykonávat co nejúspěšněji sociální bydlení. Takže já tady dneska budu mluvit hlavně za tu zkušenost těch projektů, který od roku 2018-19 pilotovali nejdřív Housing First a teďka od roku 2022 pilotují hlavně Housing First a Housing Led přístupy. A poprosil bych Petru, jestli by se nepředstavila teď ona a neřekla, proč vám tady a z jaký pozice vám tady dneska něco hezkého řekne ona. Takže dobré odpoledne, já jsem Petra Hruba a pracuji v současnosti v agentuře pro sociální začleňování v týmu takzvaných bydličů. Je to podpora vlastně oblasti začleňování do bydlení pro obce. A předtím jsem vlastně měla zkušenost při realizaci projektu sociální bydlení hlavního města Prahy, který probíhal v letech 2020 až 2023, a kde jsme vlastně poměrně intenzivně zabydlovali domácnosti v bytové nouzi do bytů ve správě hlavního města Prahy. A tam se vlastně pilotovaly nástroje, které byly potom začleněny vlastně do zákona a nebo se používají i jinde, takže se tam vlastně pilotovaly kontaktní místa, poradce pro nájemce, vlastně v rámci toho vznikl i sociálně nadační fond Praha a teď jsem asi ještě, pak tam byly ještě ty individuální rozpočty, ty se teda ukázaly jako neúplně funkční. Takže to je moje zkušenost a ještě předtím vlastně 10 let v terénu na Kladně, zejména s rodinami právě v bytové nouzi, na ubytovnách. Takže jako téma je mi blízké, ale musím říct, že jsme vzhledem k tomu, že to je jako celé tohle naše dnešní setkání vlastně je rámované tím zákonem o podpoře bydlení, takže jsme se vlastně snažili to ještě jako napasovat vlastně na ty věci v zákoně, které vlastně chápeme jako, že co tam vidíme jakoby vlastně důležité pro tu prevenci ztráty bydlení a vlastně jako budete asi slyšet věci, které už jste dneska slyšeli hodněkrát, tak za to se omlouváme, jestli budeme se snažit to nějak jako zestručňovat, ale v podstatě bych chtěla říct, že vlastně celý tenhle zákon je jako založený na té snaze udržet ty rodiny nebo ty domácnosti jednotlivců, prostě udržet je v bydlení, takže v podstatě celý ten zákon, ta jeho jakoby část, která se týká toho provádění jako vůči těm domácnostem, tak to prostě je v podstatě prevence ztráty bydlení jako taková. Ty jsi za nás omluvila, tak já se za nás ostatním poděkuju, že to už řekli za nás z velké části a možná se trošku zopakujem. Tak co vás dneska čeká? Já bych teda možná to odstartoval tím, že pokud máte obavy, tak je máte oprávněně a to vám teďka předvedu, ale postupem času bych chtěl dojít k tomu, že vlastně ty obavy nemusí být zase tak velký, protože díky těm nástrojům, který měli k dispozici ty projekty, který z velké části a v překryvu budete mít i vy, pokud se rozhodnete realizovat v rámci zákona, tak vlastně, i když se problémy budou dít, tak vy z velké části budete moct vyřešit, nebo aspoň to ukazují dosavadní zkušenosti. Takže já jsem tady vám pro vás jako připravil takový jednoduchý shrnující slide o tom, jak z ty jednotlivé domácnosti z těch projektů, o kterých jsem mluvil, plus ještě z Rapidu, což byl jako první projekt, který se považuje za takový jako start Housing First v Čechách a byl jako i nejvíc tak jako medializovaný, tak jak vlastně se ty domácnosti, jak se jim dařilo zůstat v tom bydlení. Jak vidíte, ta úspěšnost toho udržení toho bydlení s postupem času klesá. U Rapidu máme velmi výjimečný data v tom, že se snažili dosledovat ty rodiny a dopady a to udržení bydlení po 5 letech, což ani jako v zahraničním kontextu není úplně obvyklý sledovat ty věci po takhle dlouhé době. Většinou se to sleduje po roce nebo maximálně po 2, jako to můžeme vidět tady u výzvy 108, ale
ta tendence obecně je taková, že čím díl ty rodiny bydlí, tím víc jich z toho bydlení postupně odpadává. Ale aby to nevypadalo, že třeba tady jako ze 4% po prvním roce najednou jako po 5 letech bydlelo jenom 51%, tak není to o tom, že těch 49%, který jsou červeně, že by z toho bydlení vypadly kvůli tomu, že porušovali nějaký pravidla nájemní smlouvy, ať už to jsou jako placení nájemního a služeb spojených s bydlením, anebo že by porušovali nějaký sousedský soužití. Část těch rodin odešla dobrovolně, tam ale nemám data, abych vám popsal, jak to přesně ty trajektorie bylo, i když můžete si přečíst tu zprávu, kterou vydala Platforma pro sociální bydlení od dosledování těch dopadů po 5 letech, kde to je víc rozepsaný, co vlastně určitě mělo vliv na nějaký jakoby ten pokles té úspěšnosti, byla ta postupně rozvolňující se podpora, který bylo čím dál míň, ale to pravděpodobně možná čeká i vás v rámci toho zákona, když ta podpora může být tak intenzivní jenom 2 roky. Ale o tom se můžeme bavit, když budete mít jakýkoliv dotazy, poznámky nebo i komentáře, tak klidně se hlaste a můžete to říkat i v tom průběhu. U té výzvy 108 jsou ty data zajímavé v tom, že tam víme, proč nebo jaká část těch lidí odešla z jakých důvodů. Tam i vidíme, že vlastně část těch lidí v těch bytech umřela a to se prostě bohužel děje a bude se to dít. A vidíme, že vlastně ty tmavě červený jsou domácnosti, tady v tomhle případě, které vlastně vypadly kvůli tomu, že neplnily podmínky ty smlouvy, co jsou nejčastěji dluhy. V menším počtu případů je toto sousedské stížnosti. A ta světla červená, to je, že odešli z vlastních důvodů. To často znamená rozpad rodiny, že se odstěhuje, po tom, co se rozejdou partneři, tak se odstěhuje jeden k někomu jinému, přemístění kvůli práci, přemístění kvůli tomu, že pak ty lidi se třeba přesunou pečovat o svý prarodiče a podobně. Takže to jsou jejich vlastní důvody, proč z toho bytu odcházejí, nebo už nejsou spokojení s tou lokalitou a tak podobně. Takže ta úspěšnost, když vlastně si odmyslíme to, co nelze považovat za neúspěch, tak vlastně docela i roste. V tom Rapidu se i právě můžete dočíst, že vlastně ve standardním bydlení po těch 5 letech bydlelo přes 70% domácností. Jenom už to nebylo v těch původních bytech, které dostali na začátku. Takže... Jestli bychom to mohli nějak shrnout, co jsem si z toho vzala já, ano. Že vypadává 17% domácností z důvodu neplnění povinností nájemce. Jakože... Ano, v té výzvě třeba 108 to bylo průměrně 15% každý rok, ale ne jako obecně. No, ale je to prostě nějaký CCA číslo 17%, který i za podmínky, že tam byla poskytována poměrně intenzivní podpora, která třeba postupně se zužovala, ale pořád jako máme prostě nějaký takovýhle údaj. Pojďme dále, jenom bych tady podotknul, abyste byli v obraze, že tady to jsou údaje ze zabydlování lidí, kteří měli fakt mnohočetný problémy. Ve všech těch projektech to byli lidi, část lidí šla přímo z ulice, kde žili dlouhodobě na ulici, byly tam časté závislosti, byly tam časté duševní onemocnění, byly tam část těch lidí byly romského etnika, takže měli problémy vlastně s tím najít si bydlení kvůli diskriminaci na trhu s bydlením. Byly tam časté fyzické problémy, různého onemocnění a tak. Takže to je opravdu ta nejtěžší cílovka. Takže i proto je že podle mě ty čísla jsou dobrý. To k tomu bych dodala, akorát, že nevím, kde je ten slide. Pardon. No. Takže zpátky. Tak prostě jenom pro porovnání těch čísel, že vlastně MMR dělalo šetření obecní bydlení v roce 2023 a tam prostě vycházelo, že obce vlastně v souhrnu ve všech svých typech jako bytových fondů a režimu pronájmu stejně přicházejí teda jako sankčně vlastně 9% vlastně těch nájemníků. Jo. Takže když si to porovnáme jakoby 9% a 17%, tak zase není takový rozdíl. Vlastně na to, že šlo o nějaký souhrnný údaj a proto i ta naše prezentace trošičku jednak teda cílí na ten zákon, ale druhá cílí i na nějaké nastavení prostředí na těch obcích jako takový, aby prostě chceme jako apelovat na to, aby to třeba inspirovalo obce, aby začaly té prevenci ztráty bydlení věnovat větší pozornost i v rámci jakoby svého běžného bytového fondu, protože ty čísla, říkáme, nejsou zase tak daleko od sebe. A asi tam bylo signifikantní taky, že k tomu největšímu jakoby odpadávání těch nájemců z bydlení
v těch obecních bytových fondech docházelo tam, kde obce využívaly krátkodobé nájemní smlouvy. S čím se setkáváme, že vlastně je to takový způsob, určitý způsob jakoby prevence ztráty bydlení z pohledu obcí, že na ně dávají Damoklův meč na ty nájemníky, zkrátí jim smlouvy, aby je jakoby dostali do většího tlaku na to placení, ale zároveň si tím vlastně otevírají cestu k velmi jednoduchému jako zbavení se toho nájemce, prostě jako obyčejným vlastně neprodloužením nájemní smlouvy, tudíž se vyhýbají prostě procesům výpovědi a vyklízení a tak, takže je to prostě nějaká cesta, kterou se ty české obce ubírají v polovině případů minimálně. My vlastně, když mluvíme o prevenci ztráty bydlení, tak nám samozřejmě jde o to, aby ty lidi nedobrovolně nevypadávali z toho bydlení. Ale jak tady zmínil Dan, tak jde i o to, aby obce neměly dluhy, aby obce neměly stížnosti, aby to sousedství bylo spokojené, aby celý ten systém sociální bydlení nebyl nějak jako pak stigmatizovaný, aby se jakoby destigmatizoval a takový to not in my neighborhood se trošku jako rozptýlovalo, aby ty lidi sociální bydlení se nebáli toho. Takže je to práce na obavách jako v celém systému. Není to, ta prevence ztráta bydlení není jenom o tom, že ty lidi bydlejí dál a nedostávají se do bytové nouze, ale že funguje celý ten systém. Tak, my jsme tady vzhledem k tomu, že ty lidi většinou mají standardní nájemní smlouvu, tak jako nejčastější důvody, proč o to bydlení můžou přijít, jsou dluhy a sousedské stížnosti. Tady tím slajdem jsme chtěli jenom ukázat, že vlastně jsou nějaký přímý faktory vzniku těch problémů a pak jsou nějaký nepřímý. Ten caseload 10 klientů na jednoho sociálního pracovníka umožňuje nejenom jako řešit to, co hoří a co jsou důsledky, ale podívat se i na ty příčiny toho, proč vlastně k těm problémům dochází. Takže to, že někdo má dluhy, může souviset samozřejmě s řadou jako věcí. Může to souviset s konfliktem v rodině, s domácím násilím, se závislostí, s tím, že ten člověk cítí nějaký vazby na rodinu, která potřebuje taky pomoc, takže ona se ta podpora může pak rozšiřovat do širší rodiny. Souvisí to se zdravotní situací samotou a určitě byste z vlastní praxe mohli pokračovat dál. Tak tímhle slajdem jsme chtěli jenom říct, že ten zákon je vlastně hrozně fajn, že ta intenzita té práce umožňuje vlastně se postupně dostávat až k těm příčinám a snažit se řešit je. Takže já jsem si to zase přebrala, že mi ten zákon umožňuje neřešit jenom splátkáče, ale řešit i navazování vztahů a prostě třeba nějaký šetrný hospodaření. Ano, tady třeba řeknu jeden příklad, když si budete číst kvalitativní studie třeba z toho Rapidu, tak tam se dočtete, že některé rodiny třeba naschvál ty ženy, které byly jako držitelkou kasy v domácnosti, naschvál neplatily nájemný, aby přišli o bydlení a mohli se zbavit svého násilného partnera, protože pak šli do azylového domu, který byl jenom pro ženy s dětma a nemohl tam ten muž a tím se ho tak zbavili a jinak to neuměli udělat. Ale kdyby se jakoby k té příčině došlo dřív, tak ta situace třeba šla vyřešit jinak. Tady určitě možná znáte metodika, která vznikla už dávno, v roce 2015 a byla šířena do všech obcí s rozšířenou působností. Jedná se o kultovní literaturu. Ano, doporučujem. A tak ta zmiňuje to, co jsme zmínili před chvílí, že jsou 4 hlavní spouštěče vlastně v České republice, které souvisí se ztrátou bydlení, a to je jak nedostatek finančních prostředků, neplnění finančních závazků, což může a nemusí spolu souviset, a neplnění nefinančních závazků, tak tam máme hlavně potom nějaký ty sousedské stížnosti nebo právě to hospodární užívání toho bytu a vztahování se k tomu bytu. To se pak hodně třeba řeší u lidí, kteří ještě v životě nebydleli sami, protože šli třeba z instituce na ulici nebo do další instituce a vlastně sami se o byt nikdy nestarali. A pak tady máme ztráta právního nároku na užívání bytu, což je taky věc, která ohrožuje na bydlení a může to být kvůli tomu, že ten člověk, na koho je napsaná nájemní smlouva, z toho bytu odejde, umře, může se stát ledasco, anebo jsou to právě smlouvy na dobu určitou a podmínky jejich prodlužování, nebo to může být i soudní nařízení o ukončení nájemní smlouvy. Tak to jenom doporučujem. A tady to projedu jenom rychle, protože jak jsem říkal, ty naše projekty a i ten Rapid se nějak hodně evaluovaly, dělali se kvalitativní i kvantitativní studie, tak z nich jde trošku vyčíst, co se v praxi fakt ukázalo jako problém a co se nejčastěji řešilo.
u toho Rapidu to nazvali jako ztráta kontroly primárních pečujících, ale do toho spadaly ty rodinný vazby, nízký příjmy, chybějící podpora nebo nevhodná podpora ze strany sociálních služeb nebo sociální práce, která přišla hlavně potom, co ten projekt skončil, protože ten výzkum se dělá až 5 let a ta podpora trvala intenzivní 3 roky. A pak jsou to právě ty dluhy a jak jsem říkal, že vám trošku navodíme ty obavy, ale potom je Petr se rozptýlí tím, že to ukazuje, že to funguje i mimo sociální bydlení v normálních bytech, a že to jde řešit, je, že vlastně dluh až na 3 domácnosti z 50 měli za tu dobu všichni. Ale to neznamenalo, že všichni přišli o bydlení, ty dluhy se podařilo vyřešit, ty smlouvy se prodlužovaly a je to něco u těch cílových skupin, s čím prostě musíte počítat a proto tady dneska o tom mluvíme, protože s tím počítáte, tak se na to můžete nějak připravit a pak to efektivněji řešit. Co se týká nějakého kvantitativního zpracování, tak tady jsou zase ty výsledky ze 108 a z těch dalších projektů, které fungují teď. Tady taky vidíte, že nejčastěji měli problémy lidi s dluhem a s placením nájmu. Postupem let, první rok ten problém byl menší než druhý rok, takže vlastně je třeba se i připravit, že ta intenzita podpory může kolísat a ty věci, které s těmi lidmi řešíte, se můžou postupem času měnit. I proto se třeba pak hodně mluví o tom, že na začátku se spíš ty lidi snaží odfiltrovat od těch problémů třeba s placením tím, že dostanou přímou úhradu nebo zvláštního příjemce, aby to nemuseli řešit a měli prostě kapacity na to se zabydlet, zžít se, zvyknout se na novou situaci. A až postupem času, jak se blíží třeba prodlužování nájemní smlouvy, tak se zase třeba zkompetentňují tím, že se začínají řešit to placení a tak, ale že ty potřeby se kolísají v průběhu času a je to třeba jako dobrý to vysledovat. No a jako druhá nejčastější věc, která se jako nedařila plnit, i když tady vidíme, že to je něco jiného, a tak je to dodržování nočního klidu a bezkonfliktní soužití se sousedy. Pak ještě tady vidíme poměrně výrazný neobývání bytu osobami bez právního oprávnění k jejich užívání. Tak k tomu se pak taky dostaneme vlastně asi v těch situacích a jak je řešit a nebude to teda úplně do hloubky, ale máme to tam. Ale vidíte, že se to týkalo 30% zabydlených domácností, což je podle mě pěkný číslo. Když se ještě vrátíme tady k tomu, co se děje mimo sociální bydlení, ale v běžném obecném bytovém fondu, tak 80%, jak jsme už říkali, dluh na nájemným, ale většinou nedošlo k případům soudního vyklizení, protože ty se táhnou, stojí to peníze, je to poměrně komplikovaný, ale i proto některé ty obce přistupovaly k těm krátkodobým nájemním smlouvám a ty ukončení jsou hlavně v tomhle důvodu, protože to bylo pak jako jednodušší. Jo, a tady asi jenom podotýkáme, jak už jste všichni dneska slyšeli mockrát, tak vlastně zákon neumožňuje kratší smlouvy než 1 rok. Takže je taky pak třeba s tím počítat, že to bude prostě pro ty obce zase jako jiný. Ale tady tu nejistotu, kterou to může v těch obcích vyvolávat, tak kompenzuje právě těma finančníma prostředkama, který dává navíc a umožňují dělat věci, ke kterým se za chvíli dostaneme. Tak jo, my tady máme nějaký obecný zásady, které jsme si naformulovali na základě zkušeností a četby literatury. Jo, tak asi začneme. Takže včasnost je úplně jasná. Vlastně to asi všichni, kdo jste někdy jako podporovali domácnost při udržení bydlení, tak prostě je to naprosto klíčové, ta včasnost, protože pokud se domácnost dozví, že už dluží dluh ve výši 3. nájmu poštou a předtím, jak si netušili, tak už je to obtížně řešitelný. Takže tady k té jakoby podmínce nebo zásadě včasnosti bychom chtěli říct, že zákon to prostě dobře ošetřuje ve smyslu toho stanovení informační povinnosti pro různé poskytovatele podpůrných opatření. Dostaneme se k tomu víc, ale v podstatě je to lhůta 15 dnů u stížnosti u dluhu ze strany poskytovatele bytového opatření a u asistence zase informační povinnost vůči KMB, plus tam jsou ještě další vzájemné informační povinnosti a slaďování, koordinace, poskytování služeb, takže opravdu ten zákon na to dbá. A ta důležitost té včasnosti se vlastně ukazuje i z dat, že je vidět, že pokud ty lidi mají dluh 1 nebo 2 nájmy, tak v té jejich těžké finanční situaci jsou schopní ještě to nějakým způsobem vyřešit a mají nějakou motivaci to řešit, protože vidí nějakou jako možnost, že to dopadne dobře.
jakmile ten dluh bude vyšší než 3 nájmy nebo tak ty lidi většinou přestanou komunikovat s asistencí, přestanou komunikovat, začnou se schovávat doma, tu situaci neřešej a pak je vidět, že často ten dluh narůstá a už to řešení není tak jednoduchý. Cílenost je taky jasná, jak jsem i mluvil o těch přímých a nepřímých vlastně příčinách těch problémů, ztráty bydlení, tak jakmile jako dobře rozklíčujete, co se v té domácnosti děje, proč těm problémům došlo a cílíte na ten jako skutečný důvod, tak máte jakoby nakročeno k tomu, že ty vaše intervence budou efektivnější. Tak vytrvalost, ta se hodně jako ukazuje, tady je to jako asertivní nabídka podpory a vytrvalost ve snaze kontaktovat ohrožené nájemce, i pokud nejeví nějaký jasný zájem o službu. Tak to jsou hodně zkušenosti i z Housing First programu a opravdu to zachránilo mnohá bydlení, jakože prostě být kreativní a vydržet a nenechat se odbít a nevyřídit zakázku jako ve smyslu klient nejeví zájem o spolupráci. Poté, co jsme se mu nedovolali 2krát. Jo. Dobrovolnost je zásadní princip sociální práce a neznamená to hodit klientovi vizitku do schránky. Tak jo. Nestigmatizující prostředí je hodně důležitý v tom, že lidi, kteří si procházejí bytovou nouzí nebo obecně chudobou, sociálním vyloučením, tak často mají za sebou nějaký komplexní a dlouhodobý trauma, který často zažili i v dětství. A když vy budete takovýhle prostředí, který je krok k důvěře, protože důvěra je hrozně důležitá k tomu, aby ta intervence byla včasná a cílená. Bez důvěry se vám ty klienti nebo ty nájemci nesvěří, že mají včas, že mají problém a neřeknou vám, co se v té domácnosti děje, takže vy nebudete moc zacílit. A to už jsem u té vlastně podmínky oddělení podpory a kontroly. Tak to je vlastně princip, který je tady v té poslední položce a je takový dost zásadní. Metodika sociální práce, prostě na to taky už prostě dlouhodobě třeba upozorňují různý metodický materiály a v praxi prostě se to přesně ví, že pokud jakoby sociální pracovník je prodlouženou rukou byťáku a plní kontrolní funkci v domácnosti, tak to prostě nebude fungovat a nedostane se nikdy ani právě k těm bazálním příčinám těch problémů, i když uvidí třeba ty povrchové věci. Takže je to určitě oddělení podpory a kontroly a potom tam máme ještě dál určitě nějaká transparentnost, jasná pravidla, hlavně při tom prodlužování smluv, aby se předcházelo nějakým disputacím, jestli teda prodloužit nebo neprodloužit. Mělo by to být raději nějak jako nastaveno nějakými deadlines a pravidla přidělování bytů, pokud samozřejmě zákon neukládá do nich jakkoliv zasahovat, je to na obcích, ale mohou být jakoby v něčem kontraproduktivní, buď to při tom vstupu, ale my jsme u prevence ztráty bydlení, takže spíš opravdu při tom prodlužování je to hodně citlivý období na to, jako s jakým dluhem mu prodloužíme, s jakým typem vypořádání dluhu mu prodloužíme smlouvu a aby tam třeba bylo i nějaké jako nárazníkové období toleranční na to, aby se dalo ještě to nějak vyřešit na poslední chvíli. Třeba, že v Praze se nám to vlastně osvědčovalo určitým způsobem, že tam bylo 3měsíční období té prolongační jakoby aktivity, takže se to dalo ještě o 3 měsíce zpětně vlastně potom uznat jako prodloužení. Jo a myslím si, že se ukázalo, že je fakt špatná praxe, když podmínka pro prodloužení nájemní smlouvy je nulový dluh. Ukázalo se, že je dobrý mít nějaký jako rozmezí, když ten dluh vypadá zaplatitelně, což, jak jsem říkal, bývají nejčastěji ty 2 nájmy, tak je dobrý to ještě zkusit, protože ten byt je pak díl obsazený, ty ztráty jakoby na nájmu a tak, když se ten byt ukončí, hledá se nový nájemník, rekonstruuje se, jsou stejně dost velký, takže i ekonomicky se často jako vyplatí na tom dál pracovat a tu nájemní smlouvu prodloužit. A je důležitý ale k tomu mít ty pravidla, protože to je i taková berlička pro ty pracovníky, když se můžou opřít o to, hele, já sice bych vám hrozně ráda pomohla, ale je to jasně nastavený, takhle to je a jinak to přes to vlak nejede. Takže si myslím, že to je důležité i jako pro vás, pro to zaměstnanectvo. Tak a u obecných zásad jsme hodně zabrousili do konkrétna a myslím, že jsme se hodně předběhli, takže asi v dalších slajdech to budeme mít jednodušší.
Tak to už jsme říkali na začátku, že prostě celý ten zákon je nastaven tak, aby přispíval k udržení bydlení těch ohrožených nebo jako zranitelnějších domácností, takže slyšeli jste tady dneska o asistenci od Marka Mikulce před námi a slyšeli jste o bytových podpůrných opatřeních od Ester Lomové, takže nebudem to asi nějak moc rozvádět, ale opravdu ta asistence... Podle mě stálo za ty pracovní pozice. Pracovní pozice. Jo, to určitě a ty nejsou ale daný přímo zákonem a ty jsou upravený v metodice. A ty právě je to doporučujícího charakteru metodika, já to mám teda z připravované metodiky podporovaného obecního bydlení. Vy se netěšíte a my už do nich nahlížíme. No a prostě ty pracovní pozice jsou přímo uspůsobené tomu, aby pokrývaly ty rizikové oblasti, takže je tam pracovník správy plateb a pracovník podpory sousedství, to jsou takový nejzásadnější. Je to pouze doporučující charakter, ale může to hrát velkou roli. Tak tady asi je to trošku rozepsaný, já to jenom shrnu prostě. Ten výkon té asistence, informační povinnosti jsme si řekli, tady je to podrobnější, takže si to případně můžete ještě tam dočíst. Je tam i potom povinnost, kromě evidence dluhu a stížnosti do 15 dnů hlásit, tak je tam i vyřízení stížností do 5 dnů. Zase ten poskytovatel podporovaného obecního bydlení ze své role vyřizuje stížnosti obdržené, takže do 5 dnů informovat stěžovatele a vlastníka bytu. A asistence zase má tu obrácenou informační povinnost, a to zejména při ukončení poskytování asistence, což je takový zlomový okamžik, kde potom hned naskočí vlastně aktivita koordinační autority KMB v systému, která prostě řeší a nenechá to nikdy jakoby bez povšimnutí, že pokud byla ukončena asistence, tak se opravdu řeší, jestli proč, jak, jestli je tam ještě potřeba a je to prostě nějaký zlomový okamžik, který je tím zákonem takhle ošetřen. A samozřejmě ještě je tam jedna velká pojistka a to je ten paragraf 70 jednání při hrozbě ztráty bydlení. To může svolat jakýkoliv poskytovatel, jak asistence, tak bytového opatření a je to zase ta pojistka, jak se bavíme o těch pojistkách, tak to je ta pojistka, aby se nám tam třeba ta domácnost ještě udržela, vybrala zatáčku takzvaně. Tak a další věc, která je podle nás hodně jako přínosná a samozřejmě je to základní věc, která zajišťuje, že nedojde k tomu, aby prostě ta domácnost se dostala do bytu, který neuplatí, takže to je ověření finanční dostupnosti bydlení a to se děje na více úrovních v tom zákoně, ať už stanovením nejvyššího přípustného nájemného jako taková jako výchozí věc, tak je tam potom u závazného stanoviska UPČR, které zkoumá ten reziduální příjem toho žadatele, který mu zbyde po úhradě bydlení a potom to finální, vlastně ta finální kontrola probíhá na úrovni kraje, kdy při rozhodnutí o přiznání příspěvku na podpůrné opatření na bytové, tak tam zkoumá zase, jestli té domácnosti, která už je napárovaná s tím bytem a má tu smlouvu, jestli tam je zachována ta podmínka, že jim zbyde minimálně ten násobek životního minima, nebo ten jednonásobek životního minima, aby prostě byla zachovaná ta finanční dostupnost. No, tady bych to... Jo, no, to jsou teda vlastně další ještě pojistka v zákoně je, že si to obec může zaplatit, ten ušlý nájem z příspěvku, jako vlastně je to forma kompenzace a to už tady taky bylo řečeno, takže náhrada škody způsobené neplněním povinností nájemce. Může se do toho zahrnout i financování nějakých opatření, aby se předešlo dalším stížnostem, takže tomu mohou být prostě nějaké třeba odhlučňovací prvky nebo nějaké těsnění do dveří. A vlastně zákon nenastavuje ty hranice v tom podporovaném obecním bydlení od do, ale u bydlení s ručením, pokud je poskytovatelem obec, tak to plnění je v minimální výše 2 nájmů toho dluhu nájemce a maximum je 4 nájmy. Takže asi se to dá použít analogicky. To ještě zatím nevíme, nebo já. No, tady to je to složení týmu.
Takže asi to jenom rychle projedu. To doporučené složení týmu v podporovaném obecním bydlení přesně má pracovníka správy plateb a pracovníka podpory sousedství. Kromě toho je tam ještě technický pracovník, který má taky roli preventivní, když jako tomu novému nájemci ukazuje, jak užívat zařízení bytu, jak zacházet s topením a vlastně tím dělá tu prevenci toho opotřebování bytu. Tak, já to chci projet rychle, ale jo, tak k tomu, co nám dává zákon, aby jsme byli úspěšní při tom udržení těch aby se ty domácnosti měly šanci udržet v těch bytech, tak je ještě to, co může udělat obec v tom svém prostředí jako takovým, ukotvit pravidla, postupy a zvýšit transparentnost a zastupitelnost. V závorce metodika prevence ztráty bydlení je to prostě věc, která upravuje jako větší část reality než jenom podporované obecní bydlení. A je tady teda základní informovanost nájemnictva, je jako super mít prostě nějaký easy read letáky a zaměřit se i na tu celkovou proinformovanost jakoby nájemníků o jejich právech a povinnostech, včetně podávání stížností. No a potom můžou ještě k tomu hodně přispívat nějaké komplementární pozice, jako jsou třeba poradce pro nájemníky, referent nájemních vztahů, bytový ombudsman u větších bytových fondů, anebo pozice domovníka, případně domovníka preventisty. Tak ty všechny mají jakoby nějaký synergický efekt na to udržení bydlení. Tak to je ta informovanost o právech a povinnostech nájemce. Už jsme říkali, je to jako primárně úloha té asistence, ale můžou se na ní podílet i další poskytovatelé opatření, přesně jako ten technik, nebo prostě další lidé z toho týmu, třeba podporovaného obecního bydlení. Tak, jo. To bylo obecnější. Tak práce s dluhy. Máte to v té prezentaci, tohle je z té vlastně kultovní knihy Metodika prevence ztráty bydlení VUPSV. Už to tady asi bylo řečeno, ale jsou to prostě, jak se na to koukat jakoby na různé strategie, jak s těmi dluhy v té domácnosti pomoct, takže zvýšení reziduálního příjmu, nějaký cíl vyrovnání dluhů a obnovení plnění finančních závazků. Chceme, aby prostě měli víc peněz, aby to uplatili, aby měli z čeho splácet třeba dluh. No a vlastně tohle už bychom se asi dost opakovali. V podstatě ty role jsou jasné ze zákona, co je potřeba dělat, monitoring plateb, informační povinnost, ale v metodice rozpracované se právě ještě doporučuje zajistit si to i vůči vlastnímu byťáku nebo v správní firmě, jednak to, aby se tam ten pracovník té správy plateb dobře dostal do toho systému, aby mohl ty informace vytahovat o těch platbách. Druhak je tam doporučený využívání kódů pro domácnosti, aby se daly sdílet mezi poskytovatelem bytového opatření a asistencí, takže ty kódy budou vlastně přístupný jenom pro ně a tím bude dosaženo ochrany údajů. A potom samozřejmě nějaká koordinace mezi těmi zástupci odborů na tom úřadě, aby věděli, kdo na koho se má s čím obracet, kdy, aby si vzájemně, aby se v tom orientovali, nastavení zodpovědnosti. No a potom asi jedna taky z nejdůležitějších věcí, co je potřeba v tom prostředí nastavit, je to nastavení spolupráce s UPČR. Zákon tam prostě dává tu roli při tom závazném stanovisku, ale vlastně zákon nějak nestanoví. A všichni víme, že bude potřeba dokládat prostě k žádostem o dávky. Takže jak dokládat, co dokládat a jak ten úřad práce třeba bude přistupovat k mopkám. To taky často bývá jako úřad od úřadu jiné, takže asi domlouvat. Nevím, jestli jsme to říkali, tak ta pozice správce plateb je vlastně klíčová pro tu včasnost, kterou jsme tak hrozně propagovali. Jo, no to je to nastavení prostředí tady pro dluhy konkrétně, jako napadlo nás, nebo takhle, jako když se na to koukáme, tak určitě nemusí být od věci mít nějaký pracovní postup řešení dluhů na nájmu a službách nebo přímo na to nějakou konkrétní směrnici, která ale jakoby navazuje na tu obecnou směrnici vymáhání pohledávek města.
kterou jako většinou města mají. Někde vznikají i strategie prevence a řešení zadlužování. Měli jsme třeba v Praze a ty pravidla pro nájmu bytu, o tom už jsme mluvili, že určitě není žádný ze zákona uložený, jako aby se na ně nějak šahalo, ale může to být vhodné. Tak. No a tohle už jsme vlastně si řekli v návaznosti na tu metodiku prevence ztráty bydlení v UPSV, ale co je tady asi v tomhle slajdu tak přínosného, no přemýšlím, opravdu. No, přibyly tam oproti tomu, co je potřeba dělat, tak určitě využití možností sociálního systému dávky, nově DSSP a složka bydlení a u těch mopek ty zatím zůstávají a máte tam u nich připojené i ty interní nařízení ke sjednocení postupu. No a potom zmiňujeme teda krizové fondy nadace jako jeden z nástrojů, kterým se dá jako účinně pomoci domácnostem ohroženým ztrátou bydlení. A v kategorii jiné je materiální pomoc, potravinovka, nábytkovka a energetické poradenství je zase způsob, jak snižovat výdaje domácnosti. Těch dávek bych jenom řekl, že v těch projektech se hodně osvědčil jako preventivní nástroj, aspoň zpočátku využít to institutu přímé úhrady nebo zvláštního příjemce. Samozřejmě byla to lokalita od lokality, někde ten úřad práce s tím měl trošku problém, někde se to podařilo hezky vysvětlit a ta spolupráce fungovala hezky. Vlastně i ta nová dávka i po té zákonné novele nebo změně by měla umožňovat tu přímou úhradu. Jo, tak to jsme vlastně v nějaké kategorii jako podpora nájemce při nakládání s penězi. Je to vlastně i nějaká ochrana těch příjmů, tak aby byly využitý na ten účel. No další nástroje, které tady nebudeme do hloubky rozebírat, ale jsou jimi správce plateb a depozitní účty, plní jako podobnou roli u nejohroženějších nájemníků a umožňují vlastně přeposílat, rozposílat ty roztříštěné příjmy. Asi to všichni znáte, kdo už jste zabydlovali, tak aby se to dalo, prostě pomáháme platit nájem a energie. Pak jsou tady ještě takové jako věci typu dohoda o úschově peněz, zase nějaká ochrana těch financí v rodině, třeba když se neshodnou partneři, jak s nimi naložit, chráněné účty, ochrana před exekutory, měkké nástroje v rámci sociální práce, a vlastně ještě bych chtěla vypíchnout tu dluhovou poradnu, certifikovaný dluhový poradce, hodně důležitý při zabydlování osob, které procházejí insolvenčním řízením, lidi v insolvencích, můžou jim nějaký vzniky dluhů na městě, na nájmu narušit ten insolvenční proces, takže určitě je dobré zajistit doprovázení a jako průběžný kontakt s tou odbornou poradnou. Já nevím, kolik máme času, protože tady nějak nevidím čas nikde. A teď, jak jsme na tom? Do půl. Mám 20 minut. Jo, takže krizový fond přeskočím. Řeknu k němu jenom, že umožňuje prostě rychlou reakci a ta rychlá reakce je důležitá, protože aby se nezastavily dávky na bydlení. Aby prostě ta domácnost byla schopná prokázat, že uhradila bydlení a aby jí na to konto mohli spočítat novou výši dávek, takže to se asi osvědčilo jako v hodně případech zásadní věc pro to, aby dál pokračovala vlastně ten jako přísun sociálních dávek na bydlení do té domácnosti. Jako vlastně ta velká úspěšnost třeba Rapidu po prvním roce byla hodně dána tím krizovým fondem. To, že tady je poměrně malý příspěvek, může udělat velké změny a hodně pomoct. Můžete dočíst i třeba v evaluaci vlastně sociálního nadačního fondu hlavního města Prahy, který si nechali udělat evaluaci toho, jak ty jejich příspěvky pomohly udržet si bydlení těm rodinám a jak dlouho třeba, anebo vlastně se můžete i přečíst od agentury právě studii, jak pomáhá MOPka udržet si bydlení, protože MOPka je svým způsobem hodně podobný příspěvek jako příspěvek z krizového fondu. Debaty o krizovém garančním fondu jsou poměrně jako někdy náročný v tom, jaký příspěvek je přiznaný do dávek, jaký není a tak, to si asi necháme na jindy. No a ještě můžeme říct, že teď už to bude jedno, protože od nového roku v podstatě ty dary jsou do výše 50 000, takže no, do výše 50 000 to bude jedno.
nebudou se započítávat do příjmu. A tady jsme vám dali playlist nějakých našich videí, kde jsme tady ty věci řešili, tak se na ně můžete kouknout, něco možná bude zastaralý a něco bude podle mě furt aktuální. Jsou tam i zajímavé debaty, jestli příspěvek z krizového fondu má být půjčka nebo dar a jaký jsou pro a proti, to můžeme nechat na diskusi. Tak, tady jenom rychle, kdyby se obce zajímaly, jak zajistit krizový fond na svém území, tak v tuhle chvíli je asi nejlepší se obrátit na již fungující krizový fond a zkusit se s ním domluvit čerpání jako v rámci potřeb toho města. Jinak jsou ještě další možnosti, jako využít nadační fond, který založila nezisková organizace a v současnosti zřizování nadačních nebo krizových fondů obcemi je v diskuzi. Je v diskuzi mimo režim zákona. Kdybyste si chtěli mimo režim zákona zřídit nadační fond jako obec, tak ministerstvo financí k tomu má jisté výhrady, které se diskutují. Tak. Jo, a tady máme téma splátkových kalendářů, to už jsme nakousli. V podstatě je to nejběžnější nástroj na řešení dluhu, používá se v obcích běžně, ale je tam třeba i často tendence využívat spíš neformální splácení, protože je méně administrativně náročné. Pro nás jakoby je výhodou, že je tam jasná a přehledná dohoda o řešení, která je písemná a je možná sdílet s dalšími aktéry a dluh by měl být tím splátkovým kalendářem chápan jako vypořádaný, i když ne všude se tak děje a neměl by být teda překážkou při prodloužení smlouvy. V ideálním případě, ale potom tady máme teda nevýhody, riziko zesplatnění, takže v ideálním světě by třeba bylo možné výpadek splátky tolerovat třeba u 2 splátek ročně u těch ohrožených domácností. Jinak to riziko zesplatnění je poměrně problém. Potom to vypovězení splátkového kalendáře může znamenat i prostě už směřování k ukončení nájemní smlouvy, tudíž je to zase nějaký alarm pro ten systém podle zákona a koordinaci pod KMB. To riziko kolize s insolvenčním právem jsme říkali, no a bezdlužnost při prolongaci smlouvy to může být prostě téma. Tak. A tím jsme skončili kapitolu dluhy a v poslední části teda bude téma práce se sousedstvím. Předám slovo. Já to vezmu rychle. Určitě je dostatek zdrojů, který můžete využít k tomu, abyste se na tohle téma podívali jako hlouběji. My, jak mluvíme o těch nástrojích prevence, tak i u toho sousedství je dobrý těm věcem spíš předcházet, než je potom řešit. Je to vždycky efektivnější. Je mezi nějaký asi nejefektivnější cesty, jak tomu předcházet, je hodně jako pečlivě volit nad tím, jakou domácnost do jakého bytu zabydlíte a potom, jak vlastně ten byt přizpůsobíte té domácnosti. Je to hodně o tom, v jakém patře ten byt je to hodně o tom, kde má sousedy, jak má silný zdi. Je to o tom, jaký je vybavení toho bytu, jak moc bouchají dveře, nebouchají. Je to o tom seznámit ty lidi, ty nový nájemníky s pravidlama, protože věci, které pro někoho jsou jasný, pro někoho jiného nemusí být jasný a často vlastně ty nesrovnalosti nebo nějaký bublající, vznikající konflikty nejsou daný tím, že by někdo někomu naschvál znepříjemňoval život, ale tím, že ten člověk si prostě neuvědomuje nebo neví, že by se ty věci mohly dělat jinak a že by mohly někoho obtěžovat. Takže to jsou i takové jako pravidla, jako kde kouřit, kde nekouřit, kde člověk může skladovat nějaké své věci a kde nemůže, jak se využívají společní prostory, jestli tam je nějaký systém úklidu nebo není, jaký jsou zvyklosti toho domu a tak podobně. Klidně se k tomu potom můžeme dostat ještě detailněji. Pak, jak jsme tady xkrát furt a dokola zmiňovali, že je důležitá nějaká koordinace, tak je to i u sousedských stížností, takže ty stížnosti můžou chodit na různý místa. Člověk prostě ví, že tam dochází nějaká nezisková organizace, tak si stěžuje jí. Nebo člověk ví, že to je obecní byt, tak napíše starostovi, nebo napíše na bytový nebo majetkový odbor, nebo napíše na sociální odbor.
spousta lidí si nebo si přečtou stránky obce a zjistí, jak se oficiálně má stěžovat a podají to oficiálně tu žádost. Ale prostě ty způsoby, jak si můžou stěžovat, můžou mít hodně variant a komu, může to být telefonický, písemný a tak podobně, tak je důležitý, aby všichni ty aktéři, kteří vlastně do toho můžou nějakým způsobem vstoupit a nějak jako to deeskalovat dřív, než se z toho stane problém, tak aby včas věděli, že se něco v tom domě děje a mohli jako jim začít blikat nějaký kontrolky a mohli se na to nějak připravit nebo s tím něco dělat. Takže to je ten systém předávání informací, sdílení, který je často i ošetřený nějakýma oficiálními dokumentama, jako jsou nějaký souhlasy se sdílením informací a tak, ale v rámci zákona je to ošetřený. A pak tady už je ta samotná práce se sousedstvím, která se často vlastně přichází na řadu, když už je nějaký problém, ale může být taky i preventivního charakteru, ale v České republice toho není moc zvykem, v zahraničí, ať už je to Finsko, třeba Vídeň, je to daleko častější, že ta práce sousedstvím je preventivní, že dochází třeba ve Finsku nám říkali, že než někde zřídějí sociální byt, tak na to 2 roky připravují to sousedství, říkají, hele, tady něco takového bude, jaký máte obavy, jo, toho se bojíte, to nebojte, my to vyřešíme, když se to bude dít, tak uděláme to a postupně se to rozptýlí a pak, když se tam člověk nastěhuje, tak už lidi vědí, komu si mají stěžovat, co se bude dít, když tam bude docházet k nějakým neplechám a tak podobně. Ale tady ta komunitní práce se sousedstvím tu tradici nemá, protože sousedství často nejsou komunity, kort ve větších městech vlastně ty domy jsou hodně anonymní, je tam velká fluktuace, i proto třeba my, když mluvíme o sousedství, jak se nás hodně lidi ptají, jestli se ten člověk nově nastěhovaný do toho podporovaného bytu má představovat nebo ne. Někde se to dělá v zahraničí, v České republice je to hodně individuální, to představení může mít stigmatizující dopad, protože v České republice, jak víme, když byly někde pokusy připravit sousedství na to, že tam bude sociální byt, tak to většinou spustilo lavinu petic a protestů ještě dřív, než ten člověk byl a ještě dřív, než byl vůbec vybraný konkrétní člověk, který by tam mohl bydlet. Takže s tím je třeba zacházet nějakým způsobem opatrně, mít nějaký cit pro to, jak ta lokalita funguje, kdo v ní žije a tak. Ale potom, když teda jsou už ty problémy, tak se třeba v jihlavském projektu se vlastně podařilo zapojit profesionální facilitátorku, která pomáhala ty stížnosti v těch domech řešit. Může se zapojit i mediace. Samozřejmě je to pak o nějaký té práci s tím sousedstvím, protože oba dva tady ty nástroje jsou dobrovolný a všichni se to musí účastnit dobrovolně a musí tam být nějaká vůle fakt se shodnout, jinak to často bývá neefektivní. Kromě těch mediátorů, facilitátorů se můžou zapojit vlastně peer pracovníci, může se využít i třeba služeb městské nebo státní policie, protože třeba, jak víme, v Británii policie funguje jako trošku komunitní pracovníci, ne ve smyslu toho, že by tam něco kontrolovala, třeba když někde dochází k častým porušování nočního klidu, tak tam občas může projet hlídka nebo tak a pro někoho to může být motivující ten noční klid neporušovat. Ale to jsou různé věci, samozřejmě různí lidi platí taky různé věci, někdy je lepší pracovat s pozitivní motivací, někdy se vyplatí mi trošku možná přísnější přístup. Jo, teď nevím, co bude na dalším slajdu, ale asi potom se ještě dostaneme k tomu, k té pozici pracovníka se sousedstvím, pracovník práce se sousedstvím, který tam prostě má jakoby dosah na tyhle ty vlastně zdroje. A zase, jak jsme i zmiňovali na začátku, je to o nějakých přímých a nepřímých dopadech. To, že se v nějakém domě třeba ničí společný prostory, nebo je tam hluk, využívají se jako dle sousedů nepřiměřeně a tak může být dáno tím, že v okolí není dostatek jako vyžití pro děti, pro jejich dětské aktivity. Ty děti nemají podporu v tom, aby mohly nějak smysluplně trávit svůj volný čas. A to jsou všechno věci, které se dají řešit. Pak to jsme jako nezmiňovali, protože by to bylo na díl, je dobrý si u těch, jako když si vytváří ten systém řešení těch stížností, tak si ty stížnosti nějak kategorizovat, protože obecně se vyplatí
nebrat na lehkou váhu žádnou stížnost, ale zase naopak nepřistupovat k tomu, že stížnost je jako konec světa, ukončování nájemní smlouvy a tak. Pro některé stížnosti můžou být neoprávněný, některé stížnosti můžou být třeba oprávněný, ale ta stížnost je na někoho, protože jsou nějaký předsudky, kdo ten problém vůbec nedělá a nakonec při tom šetření se zjistí, že ten původce problému je někdo jiný, takže důležitý je nastavený ten systém toho šetření. Jo, můžu asi k tomu dodat vlastně, jestli to tam zůstalo tak pro klik na analýzu stížností právě v toho sociálního bydlení magistrátu, kde se právě ukazovalo, že to bylo opravdu na minimum těch domácností a v podstatě polovina domácností, na které bylo 2 a více stížností, teda nakonec i jako skončila teda v tom bydlení, ale měli jsme tam prostě případy takzvaných těch chronických stížností. A hodně do toho prostě vstoupilo období jako covidu, kdy byly ty lockdowny a prostě to tam jako kvasilo, ty sousedství. Prostě byla jako zvýšená prostě citlivost. A vlastně spoustu i těch dlouhodobých chronických stížností, když jsme třeba v jednom případě dostali až 100 stížností na jednu domácnost od jednoho stěžovatele. Bylo to extrémní, ale v podstatě to byly věci, které vyplývaly jako z akustiky toho panelového domu a tam bylo prostě šoupání židle a mluva, která nebyla nějak v afektu, to byla prostě normální mluva, ale prostě osoby, která měla trošku asi sníženou jako kvalitu sluchu, jo, ale prostě nebylo to nic naschvál, nebylo to nic jakoby závažného společensky, jo, ale měli jsme potom teda strategii i té výměny bytu a přestěhování té domácnosti vlastně z důvodu jako snížení toho konfliktu, takže se to osvědčilo, to přesouvání jinam. Jo, protože jako v napětých vztazích nechce žít nikdo a někdy se prostě už ukáže, že než čekat, než to vyeskaluje, tak pokud je ta možnost, tak je lepší, když se ta rodina přestěhuje někam jinam, protože pak je šťastnější ta rodina jako taková i ty sousedi. Samozřejmě jako velký rozdíl, jak jsme říkali, že je důležitý mít transparentně nastavené podmínky, třeba prodloužení ty nájemní smlouvy, tak je to i v oblasti stížností. Jako na někoho může přijít oprávněných 10 stížností, ale jsou jako nezávažný. Jako může to být přesně, člověk moc nahlas chrchlá. OK, zjistili jsme, fakt se to děje, fakt to dělá tenhle člověk, ale je to před 10. hodinou, neporušuje to žádný pravidla v domě, a takže jako tohle by neměl být určitě důvod neprodloužení nebo ukončení nájemní smlouvy. Ale to jsem zrovna řekl příklad, tady se skutečně stal, ale stížnosti můžou být na ledasco. Jo, já se tady ještě zastavím, nevidím tady teda poznámky, ale v podstatě v té metodice podporovaného obecního bydlení u pracovníka podpory sousedství jsou doporučené jakoby návrhy jeho agendy a prostě jedna z těch věcí je i pravidelná vlastně komunikace s městskou a státní policií, sledování nějakého nápadu jejich trestní činnosti a výjezdu do těch domů a nejen kvůli tomu, že by se sledovalo prostě porušování nočního klidu, ke kterému je často přivolávána, ale celkově jakoby k nějaký zatíženosti a citlivosti toho sousedství. A v zákoně je právě taky vlastně v té desegregační směrnici jedna z těchto položek dobrovolných, nepovinných, ale přihlížet prostě k citlivosti domů z pohledu tady toho bezpečnosti. A další třeba ještě položka v té agendě pracovníka podpory sousedství může být, že to prostě vyhodnocuje a síťuje tam další služby třeba do okolí toho domu, typu jako terénní NZDM, prostě hodně jako taková ta otázka těch jakože dětských gangů nebo srocování prostě skupinek mládeže někde u pískovišť a podobně, takže se to taky řeší třeba nabídkou nějaké jiné služby, aktivity a prostě zvyšování jakoby pocitu bezpečí v okolí těch domů. Jo, a když třeba zmiňujeme tu policii, tak já myslím, že někdo může zaplesat a někomu může stávat vlasy hrůzou, že to jako je dvojsečný, že není výjezd policie jako výjezd policie, může to být jako šikana a může to být i fakt jako komunitní práce. Takže i při nějaký nastavování spolupráce v té lokalitě je dobrý třeba tu policii proškolit v nějakých jako specifikách té cílové skupiny nebo v tom trauma informovaném přístupu a tak podobně. Samozřejmě sledujeme, jestli ten výjezd byl oprávněný, že jo, nebo jestli byl jako... No. Tak co máme dál? Tak to je asi... Jo, a to je zajímavost. To je zajímavost. Protože
Jsou jiná neplnění závazků nájemce, ale vlastně to souvisí hodně se stížnostmi taky, protože tohle je teda nesplnění oznamovací povinnosti nájemce podle občanského zákoníku, což je důvod, může to být výpovědním důvodem, ale zároveň přitom teda často dochází k přelidnění bytu. Typicky se nastěhuje prostě domácnost příbuzných s dětmi, která je sama také v bytové nouzi, takže jsou to situace, se kterými se budeme setkávat a kromě těch nějakých, tady jsou jako vlastně zkušenosti, jak tady do těch situací třeba může vstupovat ta asistence, ale i ten poskytovatel toho bytového opatření, samozřejmě nějakými prostě formálními výzvami a ta asistence to tam bude jako tlumočit a zároveň je asi určitě super navázat tu druhou rodinu, která tam bydlí neoprávněně na sociální služby a řešit s ní, kam by mohla odejít bezpečným způsobem. Pokud to sousedi nenapráší a asistence to nedozví, tak ono se to pak většinou stejně projeví na nedoplacích za energie. Takže pak z toho důvodu, proč ty lidi, že to může ohrozit to finanční plnění těch závazků, takže to stejně může vést ke ztrátě bydlení. No, takže tady máme i snižování právě rizikovosti těchto situací na principu harm reduction, navýšení záloh na služby, dočasné nahlášení osob jakoby do evidenčáku a mohou tam být i změny okruhu společně posuzovaných osob v dávkách, takže na to taky vlastně koukat. A už musíme končit, tak se podívám. Nadměrné opotřebení bytu, Pepo. Tady jsou nějaký zdroje, na který se můžete podívat, nějaký videa, nějaký publikace a tím asi teda otevřeme diskuzi. Kdyby vás zajímal ten poslední slide, tak se k němu vrátíme, ale myslím si, že diskuze bude možná zajímavější a my vám moc děkujeme za pozornost, držím vám palce, doufám, že jsme vám dodali optimismu a naděje, že to jde zvládnout a že se teďka bojíte o něco méně. Hrozně moc děkuji oběma prezentujícím. Čeká nás už coffee break, ale přece jenom pokud máte nějaký dotaz, který nesnese odkladu, tak ho položte teď, ale můžete si samozřejmě oba odchytit u kafe. Tak když to řeknete teď, dozvědí se odpovědi ostatní. Jestli můžu, já bych spíš chtěla poprosit, jestli byste nám řekli, jak ta prezentace naše na vás působila. Jestli vás to spíš vystrašilo, nebo jako vystrašilo, prostě jestli to, jako jak to na vás působilo, prostě by mě zajímalo. Aby jsme to když tak mohli příště upravit tím správným způsobem. No na mě to třeba působilo dobře. Realisticky? Tak to je krásné. Snažili jsme se vycházet z reality. Děkujem, že jste to vydrželi tak dlouhou dobu. Nejsou-li dotazy, nebo pokud se schováváte potom opravdu do kuloárů, tak se nyní můžete zvednout, dáme si kafe a potkáme se za 10 minut, to znamená ve 40, na závěrečnou fázi, kde bychom se pokusili o nějaké shrnutí a dotkli jsme se to, co tady vlastně se objevuje téma jako v každé té prezentaci, a to je, jak to všechno sladit a jak vytvořit síť těch podpůrných opatření ve vašich obcích nebo pro vaše obce tak, aby to dobře fungovalo a aby ty nástroje zákona vytvořily skutečně nějaký jako systém, který dobře slouží sociální integraci. Tak za 10 minut se potkáme zde.